it's only no. 7:30. Was it 7:30? Yes, 700. Yeah. So it was a little. So when you count it from one round, you put half there. There are three of it. Who wants to drink? That's okay. So I believe you. I believe you. As soon as you said you only have one, I believe you. So thank you for the further explanation. Yeah. No, tak vítejte na dalším výletě. Tentokrát na takovým čundru. Je to sklenka, Michal. Ve tu sklenku. Aku. To do včera. Can you tell me what do you think? No. Ahoj. Takže říkám, jsme na kempu. Co mi se tamhle Viktor, je to daleko tady v přírodě ve vnitrozemí. A je to opravdu nature. Takže jen ať víte, jak to vypadá teď. Není tady signál telefonní, není tady nic. Když tady takhle umřete, tak tady takhle zůstanete. Odpad. Dobrý, jo? Dost dobrý, vole. To máš prostou dráhu, vole. Ráno jsem byl poprvé chytat ryby. Vstal jsem si, když ještě všichni spali, asi 2,5 hodiny jsem chytal a nechytal jsem nic, akorát jsem zasekl dvě haluze a nechal jsem tam ležet, takže jsem tady podél ty řeky nechal ležet dvoje pruty. A naštěstí jich tady máme víc, takže jsem si vzal jiný a pokračoval jsem. Jak se tady jmenuje, Vicky? Volondili River Station. Volondili River Station. Tohle je Volondili River. Volondili River. Rozumíte, jo? A náš kemp. Jo, lidičky, vidíte si do přírody. Pokud by to šlo tak tady, tak klidně bosí. S trochou toaletního papíru. Povinnou výbavou pro kempování. Tak ahoj.